Čau lidi, tak máte tady konečně ode mě další video, v podstatě po měsíci a takovouhle odmlku jsem si dal, protože jsem prostě nevěděl, co mám točit a nechtěl jsem točit žádný nesmysly, vytlačený prostě násilím, takže prostě nebyl ten správný čas, ale teďka už je ten správný čas, protože dneska máme velkou akci, ne na velikost, ale na tady velkou, protože máme výročí dvouletý otevření Bodyflex Fitness v Hradci Králové. A dneska bude akce pro vás, pro všechny, co k nám chodíte cvičit. A chcem s váma pokecat, chcem s váma pojíst, popít a zkrátka se stmelit. A třeba i s lidmi, který neznáme úplně až tak osobně, jenom třeba od vidění, tak doufáme, že dneska přijdete a nějakým způsobem prolomíme ledy. A bude to super a budeme ještě lepší a hlavně větší parta u nás Bodyflexu, protože musím říct, že k nám chodí spousta a drtivá většina lidí, kteří jsou naladěni na podobnou vlnu, jako jsme my. A je to něco úžasného. Když tohle máte ve fitku, spousta z vás to třeba znáte ze svých fitek, když je dobrá parta, tak to bomba. Prostě přijdete do fitka a cítíte se tam jako doma, nabije vás to energii a to je prostě úplně to nejdůležitější. Ráno teda dám nalačno s tou citronovou vodou. To je anabol, 10 kapslí na jednou. Celou tu dávku, kterou beru za den, to je 10 kapslí, tak si dám teď a pak už to nemusím celý den řešit. A to je v podstatě všechno, co já si ráno dám. Vůbec to nějak jako nekomplikuju, neberu žádný vitamíny nebo něco, protože vitamíny, minerály a tak dále. Jsem zastánce toho, že by se měli brát s jídlem, protože jsou to přece jenom přirozené součásti stravy a brát je jako selektovaně a navíc ještě bez jídla si myslím, že je blbost. Ta střebatelnost potom není taková. Něco jiného ten té anabol, protože to je směs bylinek a bylinka jako taková není nějak selektovaný vitamín, je to prostě sušená rostlina, že jo. Takže dám to do sebe a den začíná. Že si tady užívám poslední rána venku na terase, protože už se začíná ochlazovat a už se mi to moc nelíbí. Ale celý léto jsem tady byl, když to šlo, nebo obecně jsem byl venku. Vlastně i teďka poslední měsíc, jak jsem netočil žádný videa, tak to je taky z velké části z toho důvodu, že jsem prostě byl venku. Já jsem chodil furt někde nějaký tury, jezdil jsem na kole, prostě zkrátka jsem si užíval léta a bylo to úplně pecka největší a tohle budu dělat častěji. Protože fakt jako pro mě je to strašně nabíjející, když se můžu podívat někam úplně pryč mimo lidi. Naučil jsem se vypínat mobil, což je taky jedna z věcí, kterou jsem dřív nedokázal. Z takový tý schýzy pracovní, kdyby mi někdo volal nebo tak, ale zkrátka teďka už jsem se to naučil a fakt je mi líp. Je mi fakt líp a měli byste se to naučit taky. Schválně, kdo z vás dokáže vypnout mobil. Fakt třeba na den nebo na dva, úplně jakože neskontrolovat zprávy, nepodívat se na Instagram. A je to těžký, co? Ale říkám, jak se to naučíte, tak máte vyhráno. V některých z posledních videí jsem říkal, že jsem netrénoval třeba dva měsíce, že jsem zhubnul a že se necítím, že nemám fyzičku, což bylo teda jako masakra, jak ta fyzička jde dolů po takový krátký době. Ale zase na druhou stranu, teďka jsem začal trénovat a už zase dva měsíce trénuju, nebo to možná ne, měsíc trénuju. Už jsem zase přibral. Vůbec nechápu, jak je to možný, přitom jsem v podstatě vůbec necvičil s činkama. Já začnu dělat kliky a dřepy a přiberu najednou 4 kg svalů, to je prostě masakr. Neříkám, že takhle bych přibíral furt, abych měl 120 kg vyštípaných svalů, jo, ale už jsem se dostal zase přes 90 kg, což já nechci. Já nechci přibírat, že jo, protože vzhledem k tomu, že se snažím boxovat, tak každý kilo navíc je strašně znát. Akor už takový ty váhovce, co už je, já jsem teďka, že jo, už mám přes 90 kg a to už je v boxu těžká váha, to je prostě jako rozpohybovat takovouhle hmotu, jako je docela práce, ale jako je to výzva, no. Dneska určitě dám trénink. Zase jako, no jak říkám, nebudou to žádný váhy, dneska asi spíš budu jenom boxovat. Mám teda to rozdělané ty tréninky, určitě jako vás to zajímá, protože mi to píšete, ptáte se na to. Mám ty tréninky rozdělené na tréninky, kdy dělám funkční cviky, jako jsou třeba různý dynamický kliky, hrazda, dřepy a zkrátka věci s vlastní váhou nebo třeba s kettlebellama. Takže to mi baví.
a kombinuju to vlastně s tréninkem boxu. Často je jdu třeba dvakrát denně, protože jsem prostě magor a baví mi to. Takže pak jsem stahaný jak pes, ale stejně já to zregeneruju a zase další den, nebo si dám den volna třeba a jede se dál. Jako. Těch tréninků mám teďka hodně. Jako jak mi to baví a jak mám teďka jako jídlo dobrý, nastavený už podle plánu, tak musím říct, že jsem začal regenerovat jako fakt jako hustě. Takže každý den dokážu trénovat a dávám si volno třeba jedno týdně. Jinak co mi strašně baví, ta moje transformace, jak mě lidi nepoznávají. Vy, co mi třeba nevidíte rok, dva, tři, pak někde potkáte, tak mi většinou ani nepoznáte. Tak je to jako prdel, no. jak se dokáže člověk změnit, ať už prostě oholil jsem si hlavu, že jo, jsem skérovaný, zhubnul jsem jak prase, takže je to bomba, no. A u mě jako občas je to i dobrý, protože my lidi jako na mě nečumí až tolik, jako na mě čuměli fakt jako za dobu, kdy jsem byl takový ten klasický 120-kilový prostě hovatský kulturista a to bylo takový občas, co člověk nechce, no, jako. Navíc já mám ještě takovou, nemám tak robustní kostru, takže když jsem oblečený nebo nejsem jako nějaký rozpumpovaný, tak je to dobrý, že na mě není ani vidět, že mám nějaký svaly, takže jako pro mě je to jako benefit, no. Taky prostě fakt jako je to mazec, no. Když prostě fakt se na sebe podívám, tak jsem úplně normální klučina, že jo. Úplně s malýma bicáčkama, že jo. Prostě poslední moje bicáčky, protože pak budu mít takhle skérováno i na téhle ruce. Jinak to je ještě další věc. Odpověď na vaše otázky, furt opakující se. Jasný, že začínám druhou ruku, jak vidíte, a jasný, že ji budu mít skérovanou úplně do mrtě jako tu druhou. To je přece jasný. Já když s něčím začnu, tak to většinou dotáhnu do konce, takže i s tím tetováním to tak bude. No. Ať furt jenom nekecám, tak jdu teďka něco udělat k jídlu. Jinak ráno teda vůbec nejím, protože držím přerušovaný půst, zase se k tomu snažím vracet. Nedělám to teda úplně každý den, dělám to nějaký dny v týdnu podle pocitu a podle tréninku. Když mám třeba dva tréninky, tak přerušovaný půst prostě nedělám. To bych prostě samozřejmě nedokázal užrat to množství energie, který spálím. Už teďka mám problém sníst toho tolik, kolik potřebuju, takže ty porce jsou většinou větší a po tréninku si často dávám sacharidy. Dělám někdy kombinaci, že dělám ten přerušovaný půst s keto dietou, to znamená, že úplně bez sacharidů. Ale jsou dny, kdy prostě ty sacharidy chci cíleně dávat, což je dneska třeba i po tréninku dám, takže jdeme na to, jdeme dělat po tréninku jídlo. Po tréninku většinou dávám teda určitě, to je můj prostě top oblíbený protein, to je, na tohle nedám dopustit. Izolát, syrovátkový, čokoládová příchuť moje, úplně most favorite. A rýžovou kaši. Kupuju si takovýhle pitlíky, je to fakt jako, že rychle hotový, zalije se to horkou vodou, rozmíchá se to, do toho zamíchám protein a ještě určitě do toho dám buď teda nějaký sušený ovoce, jakýkoliv rozinky, anebo třeba mám rád tady ty goji, ty jsou výborný. Takže tohle si teďka uvařím. Všechno to prostě rozmíchám a chci si tady dát 100 gramů kaše, 100 gramů z tohohle pytle už jsem si odsypal, takže tady je 100 gramů. A 100 gramů má 80 gramů sacharidu. Takže to tam všechno pěkně pošlu. Dá se to dobře sníst. Jako rýžovou kaši dávám kvůli tomu, že je rychle a lehce stravitelná. A během hodinky se může dát už normálně další jídlo. Takže určitě teda hned to zaleju vařící vodou, kterou jsem si dal teďka uvařit. A promíchám to. A ono mi to udělá takovou prostě super kaši. Až mi to trošku vystydne, tak tam teda hodím ještě určitě ty goji a protein. Ten tam hážu, až když mi to fakt trošku vystydne. Nebo si tam třeba občas hodím i trochu ledu, aby mi to rychlejš vychladlo. Mohl si to uvařit hned a nemusel čekat. Protože ten protein, když tam hodíte, když je to úplně vařící, tak on trošku změní strukturu, chuť a je to pak takový, prostě není to chuťové ono. Tak, nějaký goji tam hodíme. Kolik to je? 24. Většinou těch 30-40 gramů si tam hodím.
Používám furt svoji váhu, už asi 20 let tady tu spolehlivou. A všechno to vážím do dneška, i když nemusím, tak nějaký takový jídlo od oka, já jsem na to nikdy nebyl, já jsem prostě byl vždycky na exaktní počítání všeho. Pak vím, buď hubnu, nebo přibírám, sílím, slábnu, regeneruju, neregeneruju, mrknu se, kolik čeho jím a můžu udělat změny. Prostě já jsem vždycky byl takhle zorganizovaný a vždycky se mi to vyplatilo teda. No a hodím tam dvě odměrky tady toho proteinu. Tak. Takže chci mít zhruba 50 gramů bílkovin po tréninku. Kvalitních bílkovin, samozřejmě z kvalitního proteinu. Rozhodně jako po tréninku bych si nedal tady nějakou hrachovou kaši nebo něco. Ale fakt kvalitní protein nejlépe v tekuté stravě nebo v takovýhle kaši, aby se to co nejrychleji střebalo. Takže tohle je moje potréninkové jídlo, absolutně jednoduchý jako facka. Tak řede na pejscích taky, nesmíme ošidit. Dostanu svoji stravu. Dávám jim teda nejenom jim, ale i sobě a lavis, ale jenom opravdu takhle, malinko. Nedávám mi to každý den, občas třeba i vynechám, stejně jako ty omegy. Emi, místo. Jinak nedostanu. Ono. No to posloucháte, co? Máš rádlo. Tak já jsem dorazil do fitka teďka. Dám si rychle pre-workout a půjdu na to. Dneska, jak jsem říkal, dneska pojedu jenom teda box. Ať se trošku zregeneruju. Ty silový tréninky fakt jedu třeba tři, nebo silový, no, ví ty dynamický. Jedu třikrát týdně třeba a box ten jedu snad sedmkrát týdně. Takže dvě odměrky jedu. Dvě odměrky je normálně jedna dávka, jo. Byste si nemysleli, že si dávám dvojitou, to ne. Dvě odměrky opravdu jako... Je potřeba tam toho prášku jakoby víc, jo. Je to vlastně z důvodu toho, že tady když ukážu to složení, já už jsem vám to několikrát asi ukazoval, ale... Ježišmarja, tady. Že opravdu je tam hodně toho, což je úplně jakože charakteristický tady to, na tady tom produktu. Je tam hodně citrulinu, tady. 8 gramů na jedné dávce, takže ono to tam naskáče, jako ta hmotnost a ten objem ty odměrky. Takže mám po tréninku teďka, už si tady s ním teda můj
ryžovou kaši. Dneska zase masakr trénink jako vždycky, to je nejvíc intenzita, to se nedá srovnat vůbec se silovým tréninkem tohleto, tady ty hardcory. A to jako jsem ještě jel sám, když jedu s trenérem, jinak teda na box mám trenéra, mám dva trenéry, takže to střídám. A tam je to ještě větší hardcore, tam prostě ty mě doženou vždycky až do takového stádia, že už je to skoro, že už vidím bílo, už takový ty hvězdičky, že už skoro vypínám. A což je skvělý, to se mi líbí, to sám prostě člověk nikdy nedokáže, až tak úplně. Takže my jsme na místě už, já už čekám tady na Honzíka, tady už máme připravený nějaký stoly a za chvilku se na to těšíme. Skvělý relax bude dneska, cítím to v kostech. Hlásíme se tady z akce, podařilo se nám teda tady zaplnit v podstatě celý prostor tý zahrádky tady v Santa Marii, takže jsme strašně rádi, moc. Jste přišli i navzdor tomu, že je ošklivý počasí, prší, bohužel to jakoby nevyšlo, kvůli koroně jsme to museli udělat venku. Je vás tady spousta, jste fajn, jste skvělí, jsme rádi, že k nám chodíte, vy se bavíte. Jo. Že jsme prostě všichni normální lidi, kteří můžou si udělat vždyckou společnou chvíli, opovídat si a nebejt jenom hypocený a umoštěný ve fitku, ale dát si nějaký dobrý jídlo pití. A... Jo, a jsme rádi, že jste přišli i vy, co nás osobně jako neznáte a třeba jste se nás stýděli a zjistili jste, že se nás stýdět nemusíte, takže je to fakt skvělý. No. Akorát jsme si potvrdili, že jsme tady jako parta jako fajn lidí. Přesně tak, no. A jako... Je to myslím, že čím dál tím jakoby je to v tom fitku lepší, že lidi takový ten kolektiv prostě, jo. Je to fajn, je to skvělý, máme vás rádi a máme to rádi, že si to máme nás to. Jinak máme tady akutní problém, máme úplně narváno, už nemáme kam dávat lidi, takže musíme dávat někam úplně nevím na sebe a sedat si na klín a tak. Je to bomba, je teďka vlastně, začalo to někdy před hodinkou a půl, a ještě to mám být až do 9 do večera, je půl 6 a už nevím, mávaj. Nevím, co budeme vůbec jako dělat. Ne? Takže jako bombice a vůbec ani nemám jakoby slov, no? Nemám slov, jako co bych jako se vyjádřil, protože tohle je úplně ta největší odměna, která vlastně může existovat. Tohle, tomu se nevyrovná ani žádný prachy světa, nic, tohle je nejvíc jako. Tak šéfe, co? Dobrý, super. Jo? Jasně. Dobrý. Není dost. Baví se? Všichni fajn, jasně. Máš co pít? Hele, mám tady pitko. Zatím první, takže jsem ještě pomohli. Výborný. Můžeš mi říct, co budeme dělat za půl hodiny? Já vůbec nevím. To si tady uděláme druhý patro, ne? Nechceš to tady postavit? Jo, vy? Jdem na firmu, svaříme něco. Uděláme konstrukci, já vole. Tak, mrknem se tady do fitka na chvíli. Mrtě bod, zase tady ve fitku zase. Tady se dře furt. Denča za banem tady. Radost. Jo. Ty vole, normálně my jsme dostali dorta, ty vole. Je to hola. Tak, loukář, no. Loukář. No tak to mě poser. To mě poser, tak ty vole, to je za vás, za vaši. Dáme si ho společně, ne? Jo, dáme si. Tak ty vole, tak to je peska. Dostali dort, chápeš to? Ty vole, činky z borůvek, ty vole. Do prdele. Jako fakt hustý, ty vole. Prdel. Jsme byli hodní, viď? Asi. Jo, ty vole, to je hustý. Já jsem se normálně nadšený, vybrečil, ty vole. Dorta jsme dostali od chlapa, viď, ty vole. To je jako... Jdem se nám dát ten dort tady, Anet, naše nejlepší barmanka, nám ho nám dá. Já budu takhle udávat nástroje. Myslím, že je nakrájené. Ne, on není nakrájené. Tak kráje. To je jak svatební dort, hele, člověče. Spolu ne, takhle. Já si myslím. Tak to nakrájeme spolu. Jste přeřívat činky. A jenom to první zakrojení vedle, že? Jo. Tak nám k tomu něco řekni, prosím tě, tady k té akci celý. Já jsem strašně rád. Brutálně jsem rád, že jsme dostali tenhle dort a brutálně jsem rád, že jste všichni dorazili a všichni jste úplně mega přátelský. Vůbec jsem to nečekal. A jak jsem říkal už předtím, my nekoušem. Dort je krásný teda.
Takže strašně, strašně děkujeme za tenhle ten dort. Hrozně nás to překvapilo, ručně dělaný tady krasavec. A teďka to tady rozkrájíme a nadělíme všem. Tak vám chcem všem strašně moc poděkovat za úplně všechno, za celý 2 roky, kdy k nám chodíte cvičit do fitka, do Bodyflex Fitness v Hradec Králové. Jsme úplně neuvěřitelně, úplně happy. A jako vůbec nevím, jak víc jakoby poděkovat, na tady to vůbec neexistují slova. A chcem říct prostě, nebo Honzík, jestli k tomu chce něco říct, jestli dokážeš najít slova nějaký. Jako, nemám slova, protože jsme dělali tady tu akci pro vás, pro lidi. Nečekali jsme, že takhle v ošklivém počasí vás opravdu přijde tolik. Jste skvělí, jsme strašně rádi, že jste přišli. Strašně nás to prostě jako naplnilo. Já se úplně dojel na sračku. A možná se ještě musíte, protože já jinak to budu chtít. Ne, prostě děkujem za to, že jste s náma, že prostě tvoříte tu naši celou rodinu, tu Bodyflexovou celkově, a my se fakt jako cítíme jako tady velká rodina, no. Nevím, jako jak to máš ty, ale já prostě se cítím tady jako ten můj druhý domov celkově, a celkově díky, že koukáte na videa, který točím na svůj kanál, a budeme v tom pokračovat, prostě jeden dál, děláme to, co nás baví, a baví nás to, že vás to baví. Takže se mějte. Mějte hezký večer tak jako my, a příště naschled.